Tak vás opět zdravím na jiné vodě, která spadá pod rybářský svaz, tentokrát místní organizace v Opavě, a cílem je cokoliv chytnout. Vzal jsem si malé, střední i velké nástrahy, protože mám univerzální prut do těch 50 gramů, takže můžu vláčet i větší nástrahy na štiky a uvidím, co se mi podaří chňapnout. Tuto vodu vůbec neznám, jenom vím, že místní domorodci rybáři už tady jsou od rána, jak můžete vidět, a chytají kapry. Takže domnívám se, že tu budou jak okouní, štiky, tak samozřejmě slunci i candáti. Já bych chtěl dneska chytnout nějakého okouna nebo štičku. Bohužel je půl sedmé a vidím tam už první plavce, kteří se oblíkají, že si zaplavají. No co se dá dělat? Hol to tak je. A něco tam máme. Tak to přišlo brzo. Dívejte. První ryba, ani ne do 5 minut. Jak skáče. Takže dravci tu jsou, super. To jsem dal speedmet do velikosti 6 cm, takže kde je malá štička, bude i velká. Dívejte na ní. Hezky ten speedmet sežral. Tyjo, tak to šlo velmi rychle, s tím jsem ani nepočítal. Hezká, zdravá, ale štíhlá. Tak ji pustíme. Plavej. Plavej je zelená. Dívejte, jak stojí na tom dně. A už maže. Pěkná štička. Je vidět, že jsou tady malé rybičky. Já jsem si říkal, že to tady hned zkusím, protože jsem viděl oka na hladině. Jak můžete vidět. A tenhle ten spinmet je skutečně velmi malý. Velmi jsem si je oblíbil, zvláště na těchto větších vodních plochách, kde můžete házet poměrně daleko. Tak jdem pokračovat. Pak zvětšíme nástrahu a uvidíme, kolik toho chytneme. Ta voda je fakt teplá. Padá, padá. Ani nevím, kolik je tam metrů hluboko. Nechce se mi věřit, že ta nástraha padá tak pomalu. Má 10 gramů, ale ona padá s tím, že ta třpitka rotuje i při propadu. Proto je výhoda ten spinmet vytahovat a nechat propadat ke dnu. Je to výhoda této nástrahy, takže pořád padá. 33, 34, 35, 36, 36 sekund. Kolik tam může být vody? Prosím, nevíte, asi jo, jste tady domorodé, jsou tady candáti? Jsou. Tak, dáme větší nástrahu. Zkusíme většího dravce. Tak 16 gramový. A už tam máme zase něco. Myslím, že tam mám okouna. Tak se podívejte. Vole, žeravý chudáček spadl. A tak v velkém spinmedu, koukejte, tenhle ten okon vyběr.
Ne, utíkej. Já jsem si říkal, že tak brzo ráno ti plavci tady nebudou a oni už tady plavou. A tak tady ti jo, ale ti zavodní si pozdější. Fakt? Tady bylo zavody. Kdy dneska? No, mají tam stán. Jako plavecké? No. A od kolika hodin? To nevím. Tak ještě, že jsem přišel tak brzo, já jsem tu poprvé na rybách. Jo. Tak tady podal břehu plavou okouni. Mají tak 10. 15 cm. A do šňury mi nabíhají houkle. A už to tam mám. Už jsem něco chňapl. Takového krásného okouna. Zvětšil jsem spinmet na 16 gramový, ale konce ukázal. Namočíme ruku. No ty se ježíš. Ty se ježíš. Krásný, dívejte. Úplně má se šít od lamu, jak vyskočil po té rybce. No jo, tě pustím. Ty, já jsem byl překvapen, jsem tady ani ne 20 minut a už mám dvě ryby, paráda. A pan si chytá na stražní rybičky na dravce. Tak ti okouni tady podal břehu plavou, další. Vyloženě hledají potravu. Tak já tu nástrahu budu postupně zvětšovat a uvidíme, jestli přijde i něco většího. Plavci, neplavci, ryby berou. Nevím, jestli to vidíte, ale tam na šňůře je takový viditelný světlý bod, což je spojovací uzel. Ani nevím, kde se mi to stalo, ale měl jsem tam velice natrženou šňůru a když jsem potom ji mezi pěstma natáhl, tak se mi přetrhla. Říkal jsem si, těch 15-20 metrů šňůry je škoda vyhazovat, tak proto se mi spojil spojovacím uzlem, který je poměrně malý. Obzvláště když spojujete dvě stejné tlusté části, tak jsem to napojil, abych ho tu šňůru nepřišel. Ten uzlík prochází velice dobře očky, takže možná se vám to taky někdy stane, že si všimnete, že po odhozu máte na šňůře velmi tenké, naškrábané, velmi tenké místo, buď o větev nebo o slávky na dně jste s tou šňůrou zavadili, natrhli jste si ji, tak nemusíte zoufat a vyhazovat 20 metrů šňůry, prostě ji spojíte spojovacím uzlem. Ten uzlík velice dobře prochází těmi většími očky u přívočového prutu. A je tam. Tak to byla pěkná rána. Dívejte, vytáhl jsem to do vodního sloupce. Cítil jsem dvakrát ráno. Vyvadil jsem pěkný záběr, pěkné to bylo. Plavci, neplavci, ryby berou, jsou při chuti. Ono došlo ze včerejška ke změně počasí. To velice teplé počasí, díky bouřce, která byla přes noc, se změnilo, ochladilo se a ty ryby jsou velmi aktivní. Má cenu zkoušet a je tam, dívejte. Tak ona šla potom po druhé, ta štička. Fakt, že jo. Já jsem ji vyvadil a teď se mi chytl. Jsou to taková malá šťůrata, že? Oni jsem se tam byla jenom s mamkou a Bárou podívat. To bylo první rok.
roce jsme to neměli. A ten rok předtím jsme to měli ve zkrácené verzi, že jsme dělali jenom jídlo a už jsme nedělali pití. Ale předtím jsme to 8 let dělali celé. No. To je hrozná akce. Jakože dobrá, ale pro organizaci. Týden jakoby uklízení potom. Tak už se těším, jak to půjdu proházet na druhou stranu kolem toho Rákosí. Ani tam plavci nejsou. To byl krásný záběr okolna, viděli jste ten buchanec, nenasal ten spín na celý. A je tam, to vypadá na větší štičku. Štička, dívejte. Už je pěkná, ta už má míru. A je tam. Už jsem ho vyvadil. Pěkný oko, on to vypadá. To je krásný okoun. Koukejte. Chytl se pěkně za ten horní pisk. Takže skutečně se nemohl vyvadit. No a kolegové zase na spin med, tak chcou 10 čepířit. Krásný jako ono. Tak plavej, krasavče. Běžte si koupit spin medy. Neváhejte a běžte na velké vodní plochy. Spin med o hmotnosti 10 až 24 gramů. Úžasná nástraha. Ta třpitka, která rotuje, vytváří skutečně velké vibrace a tato nástraha je velmi účinná. Umí přilákat dravce z okolí. Určitě není náhoda, že jsem dneska na spinmet chytl všech dravce. Měl jsem tam i gumu na jigovku,
ale ani jeden ťukanec. Zpočátku jsem byl zklamaný, když jsem tu viděl tolik plavců a ještě, jak vidíte, ty žluté nafouklé bojky. Dnes se tu koná nějaký dálkový plavecký závod. Šel jsem to otočit a jít domů, ale ještě, že jsem tu zůstal, nachytal jsem toho docela hodně. Jsem měl překvapen. Dravci prostě, když jsou při chuti, tak berou.